Teď ho právě jsme dojeli před Vítkovo studio a v tomhle videu se do něj vlížím a pokusím se v něm aj přespat. Taky máme tady zase tady tohle špionážního drona a pojďme teďka Vítkovo studio obhlídnout, jak bychom se mohli dostat dovnitř. OK, takhle to teda vypadá, žádný jednoduchý vstup nevidím. Dobrý, přes střechu asi úplně líst nebudeme, jako tam bychom se zase nedostali, žádný žebřík tam úplně k tomu nevidím. No a OK, mělo by to být tady tyhle z ty okna, ale to taky není úplně nejlepší nápad. No, ale má tady celkem hezkou zahradu, no ale na to se asi taky úplně nedostaneme. No ale potom jediný možný způsob jsou tady tyhle z ty hlavní vstupní dveře, ale jako od těch nemám klíče, že jo. A proklouznout mezi takovýmhle dveřmi by bylo fakt nemožné. Na tohle já jsem myslel dopředu. A proto jsem asi před týdnem volal s Vítkem a domluvil jsem se s ním natáčení videa, jo. No a jakmile to video dotočíme, tak mám v plánu sfalšovat svůj odchod pryč ze studia, protože v reálitě tam zůstanu. Ale na to, abyste zjistili, jak tohle plánuju udělat, se musíte dívat dál na video. Jo, jdeme na to. No čau. Chceš... Čau, pojď dál. Jak jsi zapomněl, pojď. Co? Jak jsi na něj mám zapomněl? O, ten je dost milej. No, no, jakujem. No a kámo, content, jdeme teďka točit. Teďka jdeme natočit domluvené video, ale to video je jenom zástěrka pro můj skutečný plán. Celý tohle video s Vítkem vyšlo zároveň s tímhle videem na tento kanál pouze pro členy, takže kupuj člena. Vítej u mě ve studiu, jak se máš? A dobrý, to bylo pak jednoduchý se tobě do studia dostat. Jo, však. Jsem ti otevřel. Ale co jdem dneska točit teda? Já jsem chtěl dneska natočit Ask, aby nás trošku víc poznali. Co jsi v roce 2012? No protože já mám připravený jako celkem spicy otázky, víš, na tebe. To je takový netypický Ask. Začnem zlehka a čím dál to bude horší a horší, jo. Natočili jsme celé video a potom otázky jako kolik jsi viděl nejvíce z tvého jednoho videa? Nebo řekni nějaký příběh, co se ti stalo, kdy jsi jako fakt extrémně naštval své rodiče. A odpovědi na tyto otázky se členi můžu dozvědět už teďka. Ve videu pouze pro členy. Doufám, že tohle video udělá radost. Pokud chcete víc takových videí, tak to určitě pište do komentářů. Po natáčení byl čas zahájit můj plán. V tuhle chvíli se zvedám a dělám, že jdu na záchod, abych se dostal z pokoje Vítkova studia do předsíně. Tak právě jsem vyšel z Vítkova studia. Co myslíš, že jsem teďka šel na záchod? Ale jestli jsem tam teďka tuhle skrytou kameru. Tady vedle vysavače by asi byla moc vidět. K botníku by taky byla hrozně vidět. Jako tady nahoře možná k těm kytkám nějak. Jako nemusel by si toho všimnout na první pohled, to jako fakt vidět není. A jako hele, asi tady, to je jako nejlepší schovka, co můžu udělat. Na první pohled toho nejde vůbec všimnout, takže já to tam takhle nechám schovaný. Ještě musím zjistit, kde se schovám já. Ale tady na chodbě se asi úplně neschovám. Musí to být někde fakt blízko těch dveří, přesně a bouchnu. A musím se tady někde hodně rychle schovat. Možná tady v téhle skříni, ale jako, no, ta skříně je hrozně malá, kámo. Co třeba to nějaké tady z téhle místnosti? Co třeba tohle? Kámo, tady je nějaký sklad. Tady by to mohlo být celkem dobrý, mi přijde. Udělám to tak, že se bouchnu tady tyhle ty dveře, aby si Vítek myslel, že jsem odešel. A potom se schovám tady do tohohle skladu. Tak jdeme na to. Jediný, kdo mě teďka vidí, tady Bingo, ale Bingo to nám určitě neřekne. Uvidíme, jestli si všimne toho, že jsem vůbec odešel. Vítek se samozřejmě zvukou hned všimnul a šel se podívat, co se děje. Kam teďka jde? Já slyším, jak se otevřely dveře. Schválně jsi se něčeho všiml. Kam, ale určitě si toho všiml. Kontroluje jako klíče, jestli se něco nestalo. Ale určitě si všiml toho, že jsem odešel. Tak a teďka on zamčel dveře. Asi si všiml toho, že někdo odešel. Už mi píše na Instagram. Napsal mi teďka na Instagram, kam si šel. Napsal jsem, že se něco doma stalo, že musím zpátky do Brna, takže on tomu 100% věří, že jsem teďka odešel pryč. Myslím si, že jsem to celkem dobře udělal. Napsal mi to shit OK. Já se mu ještě omluvím, aby to vypadalo víc real, že jsem se nerozloučil. Takže mu napíšu sorry, že jsem se nerozloučil, ale fakt musím jet. Jinak já tady zatím stojím jenom takhle u dveří, tak mě hnedka najde. Takže já se zkusím schovat hloupěji tady do tohohle skladu. Myslím si, že když zalezeme tam dozadu a dáme před co tady s obrovskou bílou tašku, tak budu zaházený různýma věcma a to se mě určitě nevšimne, takže já tam teďka musím jenom fakt hodně potichu prolíst. Jinak uslyšíš, že stejně něco hýbe a myslím si, že mě hnedka najde. Počkal jsem asi hodinu a mezi tím Vítek odešel pryč ze studia asi něco točit nebo prostě šel jenom ven. Tak teďka začne ta reálná zábava. Pojďme ale hlavně zjistit, jestli už teda to opravdu odešel. Já mám pocit, že je pryč. Kámo, já jsem reálně sám ve Vítkově studiu. Podívej se na to. Je prostě nikdo není. Já jsem prostě ve Vítkově studiu, kámo, tady můžu dělat teďka cokoliv. Tady je zase mega moc věcí, co můžu vyzkoušet. Má tady nějakého toho Pac-Mana. No ale já vůbec nevím, kolik tady mám teďka času, než se vrátí. Já vůbec nevím, kam šel. Vůbec nevím, za jak dlouho se vrátí. Tak tady v tomhle skladě si musím připravit nějakou dobrou skrýč. Jsem dal tady ten pytel nahoru, ale napadlo mě, že bych mohl zajít tam dozadu a zaskládat se tady těmhle obrovskýma pytlama. To si myslím, že by mohla být celkem dobrá skrýč. Teda pokud nebude potřebovat nějaký věci ze zadu, to už by potom tak dobrý nebylo. Pojďme to skladně vyzkoušet. Tady si takhle zalezu k jeho Wi-Fi. No a teďka obrovskou tašku s věcma. Dám takhle sem. Ukaž, co v tom vůbec má. Kámo, v tom má nějaký zásilky. Odkud tady tohle je jako? To má hrozně moc zásilek. To je, kdyby byl nějaký Santa Claus, kámo, s takovýmhle obrovským pytlem a tím to zakramá. Hele, myslím si, že tady mě 100% nenejde. Nade mnou je krabice od nějaký hračky. Vedle mě jsou prostě poličky, kámo. Přede mnou jsou nějaký pytle s hrozně moc zásilkama. Asi okradl Santa Claus, nebo já nevím, jak tady tohle to sehnal. No ale jo, jestli by se sem šel teďka podívat, tak mě tady 100% na první pohled neuvidí. Tady má nějaký floating target. Jo, kámo, to jsem viděl v nějakém jeho shortu. Hej, tohle si chci vyzkoušet. Okay, to
tohle jsem viděl v tom videu, takhle dám ty kuličky. Teďka by všechny ty kuličky měly začít levitovat. OK. Oho, ono takhle začne lítat, ale všechno to všechno padá. Až na dvě kuličky, to všechno spadlo, no. Tak pojďme to schválně zkusit sestřelit. 3, 2, 1. Já jsem nevystřel, ale ono to spadlo zase samo. Ale jako pistole jsou tady dobrý, jako, počkat, funguje to vlastně? Oho, OK, ty pistole určitě fungují. A jako jsem se všiml předtím, tak Vítek tady má klíčky od svého auta. No napadlo mě, že bych se mohl s Vítkovým autem jet projet, protože on má teďka auto 2, on má Mercedes a Mustang, tak dělal si Mustangem. Ale ten jeho nový Mercedes bych se mohl projet, víš co, jako. No ale počkat, on Vítek zamčel dveře, když odcházel. Já se teďka si úplně nepojedu projet, protože mě zamčel vevnitř doslova. Já mám teďka jenom dvě možnosti. Buď počkám, jestli se vrátí, potom bych mohl se zase proplížit a odejít ven. A nebo by tady mohl být někde náhradní klíčky, pomocí kterých bych se mohl dostat ven, projet se a ještě se rychle vrátit zpátky a třeba to stihnu, když se Vítek vůbec vrátí. Takže jdeme to zkusit teďka najít. Hla. Jako první bych se zahrát tady tohle Pac-Mana, kámo. On. OK, Pac-Man je za play. Dáme tady hezky start game. Už se mi to načítá. Kámo, co? To fakt je fungující Pac-Man, no to ne. Já doufám, že tam má nějaký rekord a já mu ho prostě porazím, kámo. Doufám, že se to podaří. Oho, to fakt funguje. Pojď, já všechny sežeru. Ne. O ne, oni už jdou po mě. Hej, vy jste takový noobové. Boom. A to se obládá hrozně těžce tady na té páčce. Ne, umřu. A já jsem umřel. Rekord má 22 000 a jsem na 3 000. Hej, to bych ale mohl dát nahoru. Tak jsem se rozhodl přikládat Vítkův rekord v Pac-Manovi a šlo mi to dost dobře, dokud. Kámo, jo, já tam za chvilku rekord. Co? To si dáš stranu. Kámo, o 1000. Já jsem dal 20 900 a on dal 22 000. Reálně po půl hodině. Ten Vítka tak neporazil. Dávám dislike, tuhle hru vypínám. Pojď. A co tady má? Tady má YouTube button svůj Vítek. Hej, kámo, to bych si ale mohl vzít celkem domů. Co? Kde to sundá ruka? No, tak jo, Vítku, YouTube button ten si vezmu sebou. Takže díky Vítku, ten si beru. Já se to dám asi k sobě do skrýše. Chce tady tohle, co třeba to jsou Vítek boty? Ty se neprodávají, ne? Tady tyhle, ty to jsou nějaký custom. Že bych se zkusil, třeba mi budou sedět, jako mi se celkem líbí, uka? Jsem 41 a mám 40. Jo. Ale myslíte si, že mi to sedí? Co myslíte? Třeba bych to mohl mít jako takový podpatky. No. Jako tu patu do toho úplně asi nenarvu. Hej, to má být takhle malý nohy, kámo. Já to asi nechápu, jako. Že teď nemůže být 41 nohy. No nic, no tak tyhle ty boty se asi na sebe nevezmu. Tady má nějaký fanarty. To Sára vypadá celkem hezky reálně tady. Tady má rubikovou kostku, která je od nějaký divný tekutiny celá. WTF. OK, a takhle vypadá teda Vítkův setup. On má jako dvoje? Aspoň když se vrátí, tak on se ani nevšimne, že jsem si ty jeho klíčky vzal, protože já jsem vzal asi nějaký záložní a ty, co používám a tady. No teda tohle ten setup, kámo. No. No jako setup je to sice hezký, ale pořád nemůžu najít nějaký jeho klíčky od doma náhradní, abych se odsud mohl vytratit, projet si jeho nový auto a potom se vrátit zpátky. Se ještě schválně půjdu do nějakých jiných místností, protože fakt jako už jsem prohlédl celý studio a sami můžete vidět, žádný náhradní klíčky tady nemá. Takže já půjdu teďka takhle na chodbu. A tady na chodbě by někde mohly být ty klíčky navíc. Hle, nevíš, kde jsou klíčky, kámo? O, co? Ježíš, to jsem nechtěl mu zapnout vysávání. Co mám dělat? Halo? Vysavači, prosím tě, vypni se. Nemůžete dělat takovéhle věci, musím mu ten vysavač vrátit zpátky. Vysavač to očividně neví, kde má klíčky. No ale kámo, tady má klíčky. Hej, jako nějaký z těchhle klíčků by to mohly být. Oh. Ne, tohle z toho bude na hodně dlouho. Začal jsem teda zkoušet klíče jeden po druhém a doufal jsem, že jeden z nich odemkne vstupní dveře. Jsi, kámo, pak jeden z toho fungoval. Normálně tam funguje. A jo, jde se s ním i otáčet, můžu odemčít. Jo, můžu si konečně otevřít a už nebudu zamčený. U Vítka doma, takže super, kámo. Jo, domů, a klíčky odal, to už mám. A já se schválně teďka půjdu projet. OK, já jsem vyšel ven a mám takový menší problém. Došlo mi, že já vlastně vůbec nevím, kde ten Vítek to auto má. Takže já prostě teďka budu muset chvilku hledat. Obejdu tady blok takzvaně. Vítkovo auto jen tak nepřehlídnu, takže si myslím, že by to nemělo být zase tak náročný najít. Tak jsem chvíli hledal. Teďka tady vidím před sebou nějaký Mercedes, ale nevypadá vůbec jako Vítkův, takže nevím, jestli to má ani vůbec cenu zkoušet, ale zkoušíme to, třeba se to otevře. Tohle to asi Vítkovo auto nebude, ale hele, víš co, za zkoušku nic nedáme. Bílý klíčky, bílý auto. Ne, OK, nefungovalo to. Tohle auto to nebylo logické. Jako já vím, jak vypadá Vítkovo auto, jo, tohle takhle nevypadá, ale nemůžu to prostě najít. Hej, počkej, tohle to ale vypadá mega jako Vítkovo auto. Hej, to by mohlo být ono. Jdem to vyzkoušet. Tak a 3, 2, 1. WTF? Já jsem byl hrozně jistý, že tohle je Vítkovo auto, ale ještě co mě napadá, že možná tady tyhle klíčky, který má náhradní, tak možná mají prostě třeba vybitou baterku, takže já ještě přemýšlím, že zajdu zpátky do Vítkovy studia. Vezmu ty klíčky, co používá, a zkusím to odemčit. Druhý pokus, vzal jsem dokrát ty klíčky oba, tak uvidíme. 3, 2, 1. No super, a jsme tam. Jako to je pěkný. Svoje auto mám radši, že jo, protože je prostě moje. Ale jako tohle je taky hezký, jo. Hele, zajímalo by mě schválně, kam jel Vítek. A taky mě zajímá, kdy se vrátí. Podívej se na to, ty bílý je to fakt hezký, jako. OK, pojďme se podívat, co máš teda v kufru. Jak se tady tohle tak otvírá, tady není nikde to chytit, tak to mám chytit tady. Tady se to nedá nikdo otevřít. Počkej, zkusím tady tohle to kliknout. A to se otvírá takhle. Kufru má nějaký rakety, kámo, WTF. Pak tady má na umývání oken kapalinu. Pak tady má nějaký další rakety. Tady má nějaký ovladače. Zajímavý kufr, no. OK, kámo, já to teďka teda zapnu. Kdo má to? 3, 2, 1.
Hlavně mu to neškrábnu, to už by potom nebyl moc dobrý prank. Uu, to aj vidíš takhle rychlost jako na monitoru. OK, tak jo, hele, myslím si, že můžeme vyjet. Projedeme se asi někam na jídlo s Vítkovým autem, protože proč ne, že jo? Bro, tam se dá dostat zpátky k Vítkovi. OK, já jsem se naprosto ztratil. GG. Ale jako mám trošku stresy, víš co, protože tohle auto stálo přibližně milion, takže to nechci jako Vítkovi nabourat, víš co, to by už nebyl dobrý prank. Auto máme teda projetý, za mě jako topka, jo. Vzal jsem se aspoň na dobrou večeři k Vítkově autě, takže jo, to byla mňamka. Teďka vrátím zpátky do studia a trošku se bojím, že už se vrátil, protože už se jako stmívá, za chvilku bude večer. Takže jestli se nevrátil doteď, nejspíš bude i celou noc někde pryč. Pojďme se zpátky dovnitř. Já jsem tady Vítkovi nezasínal. Žádný nový boty se tady neukázaly. Klíčky mu vrátím na původní místa, aby už tak nevěděl, že si vůbec někdo vzal. Já už začínám mít pocit, kdybych tady bydlel. Mám i klíčky hezky. Dám tady ty klíčky takhle zpátky. Buď bude každou chvilku zpátky, anebo si začínám myslet. On točí ty přespávačky, že jel někam přespávat prostě pryč a už se dneska vůbec nevrátí, což by pro mě bylo úplně nejlepší, protože bych tady v podstatě mohl přespat kdekoliv. Jo? Mohl bych přespat třeba takhle tady na gauči, úplně v klídku. Nemusím se tam tlačit ve sklepě, ale pro jistotu si teďka půjdu ještě na 2 hodiny schovat do sklepa a počkám do 10 večer. A jestli se nevrátí do 10 večer, tak z toho sklepa prostě vylezu. Přespím normálně tady na gauči, protože si myslím, že nechci spát ve sklepě. Počkal jsem teda ještě 2 hodiny, jestli se Vítek nevrátí. Já jsem teďka hrál asi 2 hodiny na PSku, už začínám být unavený. Teďka je asi 12 večer. Myslím si, že Vítek nepřijde, že fakt šel točit tu přespávačku. Že asi přijde až ráno, takže já se teďka vyspím. Ráno si dám budík na 6 ráno, abych Vítka 100% zastihl. Já jsem tak unavený, že už se asi ani nebudu hledat žádnou deku a půjdu asi prostě rovnou spát. Takže dobrou, uvidíme se ráno. Tak jo, dobrý ráno. Ke 6 ráno, kolik mi zazvonil budík. Těch 6 hodin spánku nebylo úplně dobrých. Já teďka zkusím nějak vstát, půjdu se připravit na to, až přijde Vítek, aby jsme ho konečně překvapili, že jsem tady přespal a uvidíme, co na to bude říkat. A tak jdeme na to. A Vítek by měl každou chvilku přijít, nebo aspoň tak doufám, že nejel nikam na natáčení na 3 dny, protože to byl celkem fail. Zkusím ho překvapit. Hele, já si tady položím kameru, dám si sem židli, budu koukat na telefonu na TikTok, než přijede, a jak přijde, tak ho překvapíme. A podle mě to bude dost divit, tady sakra dělám. Asi po 2 hodinách Vítek dorazil domů. Čus. Co ty děláš? Tak ty jsi mě tady pozval domů, že jo? Pamatuješ, jak jsem se tě ptal, jestli můžu někdy přijet? Ty jsi měl pryč? No, to byl takový prank na tebe menší, no. Co? No. Proč? Já jsem se tě jednou ptal, jako jestli pamatuješ, jak jsme točili, jak jsme se vyměňovali ty auta. Jsem se ptal, jestli někdy můžu přijet. No, ty jsi říkal, že jo? Jo, ale ty jsi pak odešel. No, to jsem ti tak trošku lhal, ale promiň. Počkej, ale však si zavíral dveře. Ale to jsem jenom s tím bouchl a pak jsem se šel rychle schovat sem. Jsem tady byl ve sklepě schovaný celou dobu. To koukej v té bordel, jak jsi tam jsem právě, že ten bordel naházel na sebe, no. Jak to tady seš? Celou noc, jak jsi odešel, tak jsem si všechno jsem vyzkoušel. Kam víš, jaký máš ale štěstí, já jsem zrovna šel točit přes pávačku. No, já vím, no. Mně to jako tak trošku došlo, takže ale já jsem si udělal pohodlí, zahrál jsem si na PlayStation. A kde jsi byl všude? Co jsi dělal? Já pět se pojď do studia, hala. Jo, já bakuj, já se budu domů, sorry. Zahrál jsem si na PlayStationu, víš co? Pac-Mana jsem ti skoro dal high score. A kde jsi spal? Tady, ale na gauči. No, já jsem se přikryl, jako neměl jsem pojď deku, ale víš to, stačila mi mikina. Ale příště, až tady budeš přespávat, prosím tě. Tohle si hodíš pryč. Wow. Tam máš peřiny. Ty vogo. No, tak to jsem si úplně nevšiml. Já jsem neměl čas, protože já jsem tady... Co jsi dělal? Ne, počkej, já jsem to nemyslel. Ale hele, já jsem pohostinej, mě to nevadí, já mám rád návštěvy, sice bych byl teda radši, když ta návštěva třeba i jako bude v mý přítomnosti tady se mnou, ale... Tak ještě přijdu a přespím normálně. Už radši jdi. A počkej, jsme pořád kamarádi, ne? Jo, jo, jo. Běž, boty se ani neber. Počkej, ale já boty potřebuju, kam? Ne, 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 ne. Jak jako? Pohodě, jo? Dobrý. Teď už jdeš pryč? Jo, pohodě. Tak jo, čau. Pro víc videí dávajte odběr.